Hey, ahoj diváci, moje jméno je Michal na YouTube Nevídaný kořen. Já vás vítám všechny u dnešního videa. Přátelé, dneska tady máme takový... Nevídaný video, které vám ukážu, co nového jsem si pro vás a díky vám taky diváci pořídil. Je to, přátelé, nový, totálně nevídaný přeřáchl. Nařáchlej komputer, nový, přátelé, mikrofon a ještě nová, s tomu říká obrazovka, jo, ještě diváci nový monitor, aby to pořádně slyšelo, aby to diváci pořádně vypadalo, aby to, přátelé, co, nevídaně jelo, jdeme na to. I vám, přátelé, ukážu takovou prohlídku zvenku, abyste vlastně viděli, jak ten komputer, jak, přátelé, vypadá. Vidíte, on je takový průhledný, takže ty komponenty různý, přátelé, nevídaný v tom vidíte, tak se vás na to teď hodně nevídaně podívejte. Teď očekávajte, diváci, hodně nevídaný, přátelé, předvaný streamy. Kdo už chodíte, tak sami vidíte, že ta kvalita je, přátelé, úplně jinde, je to mega nevídaný. A do vás, diváci, ještě na streamy nechodíte, tak si všichni, přátelé, dejte zvoneček a potom vám, přátelé, vždycky přijde upozornění, když se bude živě vysílat. Dále, diváci, konečně budeme začít moc prostě pořádně mastit ty hry. Diváci, budeme hrát FIFU, GTAčko, Fortnite, PUBG, prostě všechno, přátelé, budeme mastit hrát, dáme si totálně nevídaně, bude, přátelé, předvaně moc streamů, prostě videí všeho možného za to, jak, přátelé, mě neuvěřitelným způsobem podporujete a já vám to, diváci, aspoň můžu trošku vrátit tou nevídanou aktivitou. Jelikož, diváci, nejsem, přátelé, opravdu žádný extra profi, takže ty komponenty a vlastně ty funkce a ty různý, přátelé, nesmysly ohledně toho vám budu, přátelé, přečítat tady z druhého monitoru a já vám to, diváci, řeknu. Jinak, to video točím kvůli tomu, že hodně z vás se mě na streamech ptáte, ty máš to vypočítač, to vypadá úplně jinak, je to úplně jiný, je to úplně nevídaný. Tak jsem si, přátelé, řekl, abyste to vlastně všichni mohli vědět a vidět, že na to, diváci, natočím video. OK, přátelé, teď si něco řekneme k těm parametrům. Tento počítač má, diváci, 4-jádrový procesor z platformy Kaby Lake, a.k.a. je to i5-7400, přátelé, je to taktovaný na 3 GHz a v případě zatížení se automaticky, přátelé, nevídaně přetaktuje na 3,5 GHz. Co se týká, přátelé, grafické karty, aby ty hry prostě mohly nevídaně vypadat, aby diváci mohli jet a mohli to pořádně nevídaně, přátelé, mastit, tenhle ten komputer má Nvidia GTX 1066 GB. Co se, přátelé, týká základní nevídaný desky, tak základní, přátelé, deska od Asusu a k tomu vám asi toho víc nepovím. Další věc, přátelé, lehce maličko mě zaskočilo to, že ta počítačová ta strana, diváci, absolutně nemá mechaniku. Ale víte co, můj minulej stolní počítač jsou ještě Windows XP, takže, přátelé, 7 hor, tyjo, řek všeho možného zpátky. Tam ještě, přátelé, mechanika bylo, což bylo jasný. A teď jsem, diváci, zjistil, že všechno už se normálně stahuje, instaluje, kupuje, všechno, diváci, online, takže všechno se, diváci, učím. Já jsem to o tom takový důchodce, no já tomu moc nerozumím, ale všechno, přátelé, s dvěma kamarádama a podobně, diváci, pilu, vydávám dohromady, snažím se, zlepšuji se a dělám, přátelé, maximum pro to, aby jsem v nejbližší době vám převedl maximum, co ve mně, diváci, ohledně hraní a podobných věcí. A pokud, přátelé, někoho z vás by zajímalo, tak kapacita, přátelé, tohoto počítače, i toho nevídaného disku, diváci, je 1,24 TB, což si myslím, že by mělo stačit i pro moje samé slušné věci. OK, přátelé, krom toho, diváci, že jsem si pořídil nový komputer, že jsem si pořídil na streamy jednu nevídanou věc a teď uvidíte právě tuto. Je to, diváci, Rode NT USB, přátelé, nejvěrný, diváci, drátový mikrofon. Původně jsem si chtěl koupit nějaký ještě o něco dražší.
Ale až kousek před koupí jsem zjistil, že přátelé, ten mikrofon má USBčko, že by mohlo být velice složitý to zkompatibilizovat, ježiš, má to poslovíčko, s mým počítačem, takže diváci, hledal jsem nějaký nejvílený přátelé mikrofon, který pořádně zněj a vlastně asi nejlíp diváci ze všech by vyšel tenhle ten Rode NT USB, je to diváci nevídaný, dochodíte na streamy, sami víte. Ok, diváci. Vy, co rozumíte počítaču nebo nerozumíte, je to úplně jedno. Napište mi do komentářů, jestli si přátelé myslíte, že jsem udělal dobře, jestli ten komp přátelé stojí za to, jestli je dobrý a podobně. Dávám diváce info do popisku. Pokud se vám přátelé video líbilo, dejte určitě like, pojďte všichni lajkoš, odběr na můj kanál diváci, do mě ještě neodebíráte, nemáte raný zvoneček, pojďte všichni čuk, odběr, čuk, zvoneček, crrr, a když to diváci, když sdílejte video, se přátelé krásně a pro dnešní video se sama loučí nevídanej kořen, čau. Jinak diváci, osobně musím říct, že s tím počítačem jsem mega spokojený, je to mega super, přátelé, všechno slyší tak, jak má. A je to diváci mega bomba a jsem z toho mega nadšený. Napište mi do komentářů, přátelé, váš názor. Čau.